Dámy a pánové, kucolky, usmrkaníky a ospělí, vítám vás v další Let's Play na hru Five Nights at Freddy's Help Wanted VR bez VR. My máme zase... Ještě jednou. Dámy a pánové, kucolky, usmrkaníky a ospělí, vítám vás zpátky u Let's Play na hru Five Nights at Freddy's Help Wanted VR bez VR. Máme za sebou první a... Dámy a pánové, kucolky, usmrkaníky a ospělí, vítám vás zpátky u Let's Play na Five Nights at Freddy's Help Wanted VR bez VR. Máme za sebou Five Nights at Freddy's 1 a 2 a dneska nás čeká Dark Rooms. Pokud zbyde čas, stihneme i Parts and Service. A ještě než se do toho pustíme, tak jsem si tady něčeho všiml a nevím, jestli to bylo i předtím. Ahoj! Od kdy seš tady? Ok, nevím, co dělá za tím monitorem, nevím, proč na mě takhle kouká. Každopádně nebudu zdržovat a jdeme na to. Balloon Boy. Říkal jsem vám už někdy, že jsem nikdy nehrál Five Nights at Freddy's 4. Víte, z jakého důvodu jsem tento díl nikdy nehrál? Protože tento díl je nejděsivější ze všech. Ze všech her od Scotta je prostě 4 úplně nejděsivější. Protože na rozdíl od těch předchozích dílů tady musíte pečlivě poslouchat. A o to víc jsou ty jumpscare potom nechutný. No nic, konec okecávání. Je potřeba se soustředit. A pečlivě poslouchat. Pořádně jde? Kde jsi? Dobře. Fajn. OK, kdyby to neprobliklo, tak asi bych ho nezaznamenal. First try! Jak se mi tohle sakra povedlo? Jak se mi tohle povedlo na first try? No nic. Tohle bude docela rychlý video, co jsme dostali? Sušenku! Dostali jsme sušenku za to, že jsme zvládli hru s Balloon Boyem. Myslím, že už si, pokud je čokoládová, tak to stálo za to. Hej! Kam zmizel? Kde jsi? Kam zmizel? Hej! Já se to trošku odzumnu. Kam zmizel ten Toy Freddy? Kam zmizel? OK, to je děsivý. Doufám, že jsem tady neobjevil nějaký easter egg, který se objevuje jednou za 1000 spuštění, ale... No nic, vy mi to ještě tak sami napíšete. Vy jste chytří, vy mi to sami vysvětlíte dole v komentářích potom. Dobře, teďka nás čeká minihra Plush Baby. Stejný princip, akorát... uvidíte sami, pokud tuhle tu minihru neznáte, tak uvidíte sami. To je ventilace? Tohle se mi fakt nelíbí. My vlastně v těch regálech musíme hledat ty plišáčky. O, ne, to je Foxy. Kde je? To jsem za ní nedekl, ale já jsem ho prostě neviděl. O! What? Ty tam byl vždycky? Já jsem viděl Let's Play od Markiplayera. Na tohle miniuru se nepamatuju. Hej, ty paní. Jo. Ani krásně mi psali, že když klikneme na ten glitch, tak otevřeme nějakou minihru. Můžeme se tomu potom zkusit věnovat. Zmys. Ale, jako říkám, 3 glitche jsem zkoušel a nic se nestalo. Nic se prostě nestalo, tak jestli něco dělám špatně, nevím. Je? Hej, tamhle! Ne? You don't hear my call. Kde jsi? Oh! Je pryč. Počkat, co? Odkud to jde? To z něj jakoby utekla do té ventilační šachty, která je ode mě nalevo, ale přitom tam nebyla. Počkáme, až se nabije Patrika. Nesmíme tak aktivně svítit. Hej! Dobrý, zatím to jde. Ah!
Kolik jich tam po mně, prosím, jde? Kolik jich tam po mně jde? Ok, máme tady budík. A s pěkným balloon boyem. Hezký budíček. To chce každý děcko. Tak jo, teď stačí poslouchat. Možná by to chtěl nějak zvýšit sensitivitu. Kde je? O, tamhle. Dobrý. Omluvte mě, já se musím nějak zvýšit sensitivitu. Aha, nemůžu se zvýšit sensitivitu, není tady nastavení ovládání. Tak to je super. Je trošku blbý, že ta baterka se rozsvítí pokaždý, když kliknete na obrazovku. Není to jako, že byste prostě nikam namířili a teprve potom rozsvítili baterkou? No, kde jsi? Kde je? Kde je? Já nevím, kde je. Já si musím zvýšit sensitivitu, jinak to nejde. Return to menu. Opravdu se těším na ten Nightmare mod. Jinak lidi, dneska ráno jsem se probudil, venku krásně zpívali ptáčkové. Jaro je tady, konečně je zima. Ne, to jenom blbnou textury. Konečně je zima pryč, venku zpívají ptáčkové. Konečně se začíná oteplovat. Já se tak strašně moc těším, až budu moci zase chodit do mikině. Vypadí. Dobrý, je pryč. Okay. No! Ty smrade! Dobrý. Jedna hodina ráno, to bude rychle, to bude rychle. To můžeme dát. Oni nevydávají ani žádný zvuky, vy prostě... Oh, musíte koukat. Ty ho hned tady u mě. A ani nezmizela, ona se prostě teleportovala pryč. Ona se respawnovala. Tady už zmizela. Oh, hned tady, jo. Dobrý. Super. Zatím to jde. Zatím to jde. A tady jde odkud? Hej! Super. Pořád slyším zvuky z ventilací, ale nevím, když z toho nic nejde. Jenom z těch postaviček. O, vypadni. Dobrý, necháme nabít baterku. Kde je? A proč nemáš oko? Hej, ten 3D zvuk je úplně na hovno. To prostě zní, jako by šla z levý strany. A přijel tam není. Není ani u té ventilace, není ani na těch regálech. Jak a potom, až to budu stříhat, tak ve výsledku to bude o něco světlejší. Takže možná... Možná potom zjistím, jak jsem byl slepej a kolik jsem toho vlastně přehlížel. Ale vy už jste zvyklí. Vy jste si už zvykli na to, že jsem absolutně slepej retard, že prostě nevidím. Pokud teďka umřeme, tak tomu dám asi ještě jeden pokus a potom půjdu na další minihry. Nechci se u tohohle nějak extra zdržovat. Kde je? Oh! Dobrý. Klikám na ty glitchy a nic se neděje. Žádná minihra. O, to je nic. Tak zasnu. Tady není tolik míst, kde by se mohla skovat. Nedáší šachta? Nic. O, ty tady byl! Jako co se děje? Co dělám špatně? Co dělám špatně, kurva? Byla ze zventilace, bliknu na ní, zmizí a přitom prostě skočí do ksichtu, ty vole. A ještě jeden pokus, I don't will die. Oh, zmiz. Dobrý, pryč.
Are you having fun yet? That's great to hear. Dobře, Dark Rooms asi už necháme na pokoji, na ukázku dostačilo. Máme ještě čas, takže jdeme na Parts and Service. Toto už jsme dělali v tom Funbait remakeu. Pamatujte si na to video, pamatujte si, když jsme točili ten Unity Funmate tý virtuální hry. Pokud ne, tak se podívejte dolů do popisku, budete tam mít odkaz. Ale toto bude zajímavější, protože Welcome je back to Parts and Service. Oh no, it looks like Bonnie's guitar is out of tune and must be recalibrated. First, we must access his harmonization module located inside his secondary throat pipe. To access the throat pipe, both eyes must first be removed. You must be as precise as possible when removing the eyes from their respective sockets. First, firmly grip Bonnie's left eye and carefully remove it from its socket. Zase nevím, jestli je to moje levá strana, nebo jestli je to jeho levá strana. Dobře, zkusím jeho levou stranu. Nemím strany, jsem debil. Oh no, it looks like Bonnie's... Ty jsem toho vzal, byl správně, co se sakra stalo? What? Possible. Great job. Deposit the left eye in the cleaning receptacle on your left. Well done. Now, firmly grip Bonnie's right eye and carefully remove it from its socket. Deposit the right eye in the cleaning receptacle on your right. Good job. To open Bonnie's faceplate, carefully press the two buttons located on either side of Bonnie's jaw. When done correctly, you should hear two small clicks. Well done. You now have access to Bonnie's harmonization module. Press the blinking button inside Bonnie's secondary throat pipe to enter calibration mode. Something is not right. One of those notes is out of tune. You may push the button again to replay the audio. Press the blinking button again to verify your work. To bylo to oranžový, 100%. Klikni. Klikni. Great job. Bonnie is in tune and ready for his solo. Let's close him up. Simply replace both eyes in the same order that you removed them, then close up the faceplate, and we'll call it a day. Super. Mám další oko. No, počkat. Co jsem to vzal? To není jeho oko. Pust to. Fuj. Mám to oko. Dobrý, mám to oko. Dobrý. Toto ani nemůžete splést, protože vám to rovnou ukazuje, kam máte to oko vložit. To je tlačítka. Well done. Super. That concludes your parts and services task. Vole, see you next time. Oko. Já mám asi podražení oko, mě úplně svědí. Zrovna teď, u videa. Tyhle, já pláču. Počkejte, já si musím vykapat oči. Já si musím vykapat oči a potom budeme pokračovat. Já se omlouvám, strpeníčko. Have you ever wanted to stretch the hell out of your friends Mickey and Donald? Wait, what? Well, now you can! Please. Stop. Goofy, why? Show your friends Mickey and Donald who's the alpha male with stretch the hell out of your friends Mickey and Donald! OK, jsem zpátky, trošku jsem z toho oko vykapal, ale vůbec nechápu, proč mi takhle zrudlo. Já fakt nevím, z čeho mi mohl také zrudnout. OK, dostali jsme si šinku. Co když to zarudlý oko znamení, že bych měl zase natočit ice? Ne, teďka nemám v plánu točit ice. Já mám v plánu nějaká videa, nebudu to kombinovat s icekem. Místo toho jdeme na Freddyho. Dobře. Repair, mačka tlačítko, super, tohle chápeme. Čepice v puse. Carefully grab and remove the child's hat from Freddy's mouth. On mě kousne. Freddy's got a pretty good hold of it. Give it another firm tug. Počkat, teď jsem tomu nějak nerozuměl, co mám dělat?
Co mám dělat? Zopakuj mi to, prosím. Good job. Oh, dobrý, now mamo. Place the hat in the lost and found bin on your right. Right, jasný. Okay, do popelnice s tím. While we're at it, let's make sure there isn't anything else stuck inside. To access Freddy's chest cavity, grab Freddy's bow tie and pull it outwards. Nechci tak úplně vidět, co je uvnitř. Co když jsou uvnitř nějaký vnitřnosti? To se nepovedlo. Takže čepice. Good job. Now place the hat in the lost and... Tratia. Já to nechtěl pustit, já to chtěl hodit do té popelnice. Jseš debil? Welcome back to Parts and Service. Freddy's got a pretty good hold of it. Give it another good job. Now place the hat in the lost and found bin. While we're at it, let's make sure there isn't anything else stuck inside. To access Freddy's chest cavity, grab Freddy's bow tie and pull it outwards. Říká oko, ale který oko? Bow tie. Nevím, co myslí tím bow tie. My grab máme Freddy's říct. Well done. Freddy's chest cavity is now open. Remove the child's watch and place it in the lost and found bin. Be careful not to touch any of Freddy's sensitive wiring. Jo, na levou vidíme hodinky. Nemůžu je vzít. Nemůžu vzít hodinky? Jo, už mi mám. Super. Krásný hodinky. Potory, jazdí do popelnice! Be careful not to touch any of Freddy's sensitive wiring. Snažím se. Jo, mám. Dobře. Teďka jdeme s tím trošku níž a neklikneme na ten objekt, klikneme na tu popelnici. Good job. Dobře, takže pamatujte se, pokud budete držet ten objekt v ruce, tak nesmíte kliknout na ten objekt, musíte kliknout přímo na tu popelnici. Ale tak, aby se prostě to kliknutí neskřížilo. Protože když kliknete na ten objekt, tak to upustíte. OK, a já jsem tak nějak neposlouchal instrukce. Carefully place the music box on the work table to your left. Kde jsi tam vzal ta bota? Kurva, Freddy, co to žereš? My left? Great job. Dobrý. To reset the safety latch, press the button located on Freddy's endoskeleton. Now, remove the child's shoe and place it in the lost and found bin. Já se snažím. Snažím se. Vem tu botu! No tu botu nechci vzít. Ty vole, vem tu botu. Nemůžu tu botu vzít, klikám na ní. Já to jako nechci podělat. Ty vole, vem tu botu. Vem tu botu! Ty prostě nevezme. Botu nevezme, vem tu botu. Já ji prostě nemůžu vzít. Ne, nevezmu tu botu. Ani držením to nevezmu. Tak ale co to je? Hej, já tu botu nemůžu vzít. Já ji prostě nemůžu vzít. Jo, mami. Dobrý. Řeknu na popelnici. Well jo. Done. Mami. Return the music box to Freddy's chest cavity and we'll call it a day. Music box, přepokám ten zelený. Ano. And I think to myself, what a wonderful world! Pff,
Ono je to úplně jiné, jestli tam... Ano, mám tu botu. Well done. Return the music box to Freddy's chest cavity and we'll call it a day. Jo, return. Já musím použít ten music box, který jsem tam měl předtím. Dobrý. Oh no. You seem to have mishandled Freddy's music box. Jo, to takhle mělo být. To takhle mělo být. This is not good. A replacement may be found on the work table. A slow and even pace is recommended. Mám si tady jiný? Crisis averted. To close Freddy's chest cavity, press the large black button on the center of Freddy's face. That concludes your time in parts and service. Your pay will be docked accordingly. Yay! Za to asi zasloužím jej a velký like, protože ačkoliv to tak nevypadalo, bylo to pekelně těžký. To jsem za to dostal. Je, Bonnieho! Bonnieho jsem za to dostal. Rockstar. Rada. Dobře, dáme continue a uvidíme, co ten třetí animatronik. Měli bychom původně opravovat 4 animatroniky. Freddyho, Bonnieho, Chiku a Foxyho. A třetí a Foxy, takže Chiku opravovat nebudeme, škoda. Chiku prostě nebudeme opravovat. Welcome back to Parts and Service. Foxy has been out of commission for quite some time. Tyjo, to je grafika. A series of simple repairs should return him to full working condition. First, carefully pick up and place Foxy's head on his endoskeleton. Vezmi ty jeho hlavu? Okay. Mám hlavu. Oh no, it looks like Foxy's proprietary servo motors are malfunctioning. It's recommended that you keep an eye on Foxy at all times. You will need to place new control fuses in the exposed receptacles to continue. Retrieve the fuse from drawer number one that matches Foxy's leg receptacle. To avoid bodily harm, wait for Foxy's legs to stop moving before inserting the control fuse. Slyším, že zapomněl někdo je, protože on tady nikdo není. A já jsem ani neposlouchal, co mám dělat? Co mám dělat? Já nevím. OK, šrobovák? Kam jsem vzal? To zmizelo. Dostaneš šrobovákem do oka. Carefully pick up and place Foxy's head on his endoskeleton. Oh no, it looks like Foxy's proprietary servo motors are malfunctioning. It is recommended that you keep an eye on Foxy at all times. You will need to place new control fuses in the exposed receptacles to continue. Retrieve the fuse from drawer number one that matches Foxy's leg receptacle. Počkat, co? Co jsem teďka jako udělal? Co jsem teď udělal? Já se jenom podíval doprava. Já jsem neudělal nic špatného. Retrieve the fuse from drawer number one that matches Foxy's leg receptacle. To avoid bodily harm, wait for Foxy's legs to stop moving before inserting the control fuse. Je tady někdo ukázal, kam to mám umístit? Ne? Tak zkusím třeba sem. Mám tady Foxyka jako takovej talisman pro štěstí, takže snad mi přinese štěstí a tohle Foxy opravíme. Keep an eye on Foxy at all times. You will need to place new control fuses in the exposed receptacles to continue. Ano, vidím to. Ale co? Jsem klikl správně. You will need to place new control fuses in the exposed receptacles to continue. Retrieve the fuse from drawer number one that matches Foxy's leg receptacle. Wait for Foxy's legs to stop moving before inserting the control fuse. Dobrý, říkám nejdříve nohu. Jo. Ne, to nechci, vrátit. Dobře, tak.
Když už to máme v ruce, někam to musíme umístit. Ale já ani nevím, jako to má barvu. O, uprostřed. Pojď. Ta hra má posraný ovládání. To se nedá hrát. Nedá se to hrát. To se nedá hrát. Vy musíte kliknout úplně na milimetr přesně. Na milimetr přesně prostě musíte umístit tu věc, kterou prostě chcete umístit. Ta hra vám prostě to neodpustí, pokud kliknete trošku vedle. Já to zkusím ještě jednou, ale potom, jestli se mi nepovede ani tohle ten pokus, tak na to prdím, zahrajte si to sami. A welcome back to Parts and Service. Retrieve the fuse from drawer number one that matches Foxy's leg receptacle. To avoid bodily harm, wait for Foxy's legs to stop moving before inserting the control fuse. Jo, počkáme, se přestaníme. Takže dole zelená, nahoře modrá. Jo, tady je to. Jo, super. A kliknout. Good job. Oh, dobrý. Foxy has regained control of his legs. A gentle reminder, it is recommended that you keep an eye on Foxy at all times. Oh no, it looks like a former employee attempted to repair Foxy's chest motor using an incorrect fuse. Carefully, remove the incorrect fuse from Foxy's chest and insert it into Foxy's upper arm receptacle. Jo, takže já to mám ještě vyjmout, jo? Musím počkat, až se přestane hýbat. Klikám! Je to přímo v jeho srdci. Já to nemůžu vyjmout! Nic, já to prostě nemůžu vzít! To se nedá ovládat. Tohle se prostě nedá ovládat, vy musíte být úplně na milimetr přesný. A když klikám přesně na to místo, tak prostě já to vzít nemůžu. Předtím, jak byl ten Frey, tak ta bota prostě nešla vzít. Ta bota prostě nešla vzít. Prostě já musím přerušování klikat a čekat prostě, že jedno to kliknutí prostě zabere, že se trefím přesně a milimetr přesně, ne ani na milimetr, na mikrometr, že se na mikrometr trefím přesně na ten bot a botu vezmu. Já v tom nebudu pokračovat, ne, tohle odmítám. Odmítám dále pokračovat v tom parts and service, místo toho pojdeme příštím díle dál. No jest, tak to by bylo všechno, pokud se vám video líbilo, zajděte like, přijďte komentář, pokud si chcete hru sami zahrát, odkaz máte dole, můžete si ji zakoupit a podpořit tak vývojáře a nebo si ji stáhnout zdarma. Pokud máte peníze, tak podpořte vývojáře, protože spousta miniher tady chybí. A prostě, když nebudou peníze, nebudou ani aktualizace, takže určitě podpořte vývojáře. A jo, takže dneska je to všechno a do příštího let's playe. Čau!